My jsme se rozhodli udělat krátký spot o tom, jak se stravuje mládež v dnešní době. Přesně takhle by to vypadat nemělo. Je to kobyla s čokoládou. A takže v tomto automatu je samá čokoláda, chipsy, a to si studenti v dnešní době kupují ke svačině. My s Ondrou tady máme pár ukázek, které by asi ke svačině měly být. Je to jabko, mandarinka, nějaká biotyčinka. A banán. A my bychom byli strašně rádi, kdybyste se zúčastnili našich projektových akcí, přednášek o tom, jak by se měli stravovat dnešní studenti nebo mládež a také, jak by se měli pohybovat.